Dnes jsme zavítali do Moravské Nové Vsi za paní starostkou Zuzanou Jandákovou. Paní starostko, jaký byl rok 2023? Ten rok 2023 byl pro nás jako pro kolektiv a vedení obce mimořádný, mimořádně náročný, ještě to upřesním, protože jsme absolvovali stěhování školy, stěhování úřadu, do toho se získaly všechny možné dotace, v podstatě se úřad jako úřadování nepozastavilo, pořád všechno bylo v běhu a už bych neřekla ani, že jel rychlík, ale pendolino, protože to bylo všechno v takové rychlosti, ale zvládlo se hodně, hodně věcí. Jak hodnotíte fungování úřadu v roce 2023? Je to pořád náročné, ale s takovou lehkostí, jakože lidi vzali ty naše podmínky, které máme, tolerovali je a myslím si, že nás to nějakým způsobem neomezilo. To fungování úřadu bylo pořád takové plynulé. Jaké bylo pro vás nejtěžší rozhodnutí v roce 2023 v úřadu? Ty rozhodnutí byly pro mě všechny těžké, protože jsem v této funkci rok, takže žádné zkušenosti předtím až s takovými rozhodnutími nebyly, ale přesto si vzpomenu, co mě teď hodně naskočilo. My jsme dostali k dispozici a na podporu získání dotací firmu. Měli jsme možnost spolupracovat s firmou, která by nám tady tyto věci zajistila, ale mně se to možná naivně jako novému starostovi zdálo taková jak kdyby tichá pošta, že my předáme informace jim a oni to předají na MMR k vyřízení dotací a moje rozhodnutí bylo, že to budeme dělat přímo s ministerstvem. Na ministerstvo jsme se rozjeli. Osobně si tady o tomto problému nebo o tomto nápadu v podstatě popovídat seriózně a oni neměli námitek. Takže pro mě bylo asi nejtěžší rozhodnutí takové zaběhlé, které tady fungovalo po tornádu, tak toto změnit. Jak těžké je vlastně rozhodovat, když to řeknu za druhé, protože když člověk rozhoduje sám za sebe, vždycky je to velice jednoduché, ale rozhodovat za jiné občany vlastně je to určitě složité. Jaký to je? Je to složité, ale v našem případě mám tady pořád radu a zastupitelstvo, takže starosta v podstatě nerozhoduje o ničem sám a je to moc dobře. Je to moc dobře, protože ten úhel pohledu všech je moc důležitý, protože jak je to v osobním životě, tak i v tom profesním vždycky vidíme jenom ten náš úhel pohledu, ale otevřít trošku ty kleště, aby jsme viděli jiné stránky, co může to rozhodnutí ovlivnit, tak je důležité vidět a slyšet ten názor ostatních. Takže já jsem za to moc ráda, že tady jako rada fungujeme, že si dokážeme říct i názory, které se nám třeba nelíbí, ale zase jsem člověk, který o tom hodně přemýšlí a ne, že bych se vyloženě nechala ovlivnit, ale je dobré vidět ten úhel pohledu jiného. Co se podařilo uskutečnit a na jaký projekt jste hrdí? No, v našem případě, kdy pořád jedeme ještě projekty potornádové, tak jsme hrdí snad na všechno, co se doposud podařilo. Za ten rok, ač se někomu může zdát, že jsme zpomalili ten proces, byly tady takové názory, tak já si nemyslím, že ten proces se zpomalil díky tomu, že se vyměnilo vedení. Teď s odstupem času můžu říct, že ne, že to nebylo výměnou vedení. Nicméně se podařilo opravdu najít společnou cestu a společnou řeč s Ministerstvem pro místní rozvoj a najít tam tu skulinku, proč nebyly vyplacené dotace dřív. To znamená, že jsme našli tu cestu, dotace byly vyplacené, byla to cesta roční, protože dotace byly vyplacené až někdy v listopadu. A další jsou na cestě. Pro obec je nejdůležitější, že se podařilo dát dohromady Sokolovnu, protože se během roku ukázalo, že to je zázemí teď už nejenom pro spolky sportovní, kulturní, ale i pro školu. A protože se škola musela vystěhovat ze svých prostor, je v náhradních, tak to tady v podstatě funguje i pro výuku školy.
samozřejmě tělesné výchovy, ale to zázemí tam mají všechny ostatní spolky, které nacházely zázemí ve školní budově. Takže ta Sokolovna během roku byla opravdu stěžejní budova pro to, aby to tady fungovalo jak kdyby nepřetržitě. A co se naopak nepodařilo? Co vás třeba nějakým způsobem mrzí, že se nepodařilo uskutečnit? Aby ty občané opravdu se dívali i vedle sebe, nekritizovali jenom to vedení, co pro to dělá. Protože se tady rozmohlo, ono to bylo tolerované po tornádu a ty lidi tomu zůstali věrní, ale není to dobře. Parkují na zelení, což v jiných obcích třeba není. Kritizují, že nejsou udělané parkoviště, ale proč veškerou zeleň zastavit parkováním jenom pro naše auta? Vím, že vždycky jsme si říkali a historicky to je dané, kdo chce mít koně, musí mít i stáj. To znamená, že si nemůžeme pořizovat auta, aby nám stály na cizích pozemcích a bez dovolení. A ještě na té zelení, která nám to tady má prostě okrašlovat, ale je to rozjezděné od aut. Prostě ty auta se staly prioritou a není to dobře. To parkování nejenom na veřejném prostranství, ale takové bezohledné parkování v ulicích začíná být obrovský problém Moravské Nové Vsi. Nebo je, ne že začíná, on už je. Řekla bych, že mě celkem trápí, protože jakožto bývalá matrikářka a zabývala jsem se víc jubilantama, víc takovým společenským životem, jako vítání občánků a více takové setkávání s lehkostí, bez těch starostí, které sice máme, ale není jich tolik v normálním životě nebo bez takových těch starostí potornádových. Takže co mě mrzí, že se nenastartovalo vítání občánků, že se nenastartovalo chození za těma jubilantama domů jim popřát. Spíš také společenské věci. Jak hodnotíte minulý rok z pohledu volebního? Pořád a jediné, kolem čeho se to točí, a to nejenom asi našeho uskupení, ale snad všech, tak jsou věci do pořádku po tornádu. Takže to si myslím, že se nám daří naplňovat. Nejenom, že jsme nepozastavili absolutně žádný projekt, na všem se pracuje, všechny jsou ve výstavbě, které byly připravené. Jsou připravené další věci, co se týče sekundárních škod, které budeme během příštího roku dávat do pohybu tak, aby se k nám dostaly nejenom peníze, ale začalo se realizovat. I když stát je na tom tak, jak finančně je, tak doufám, že se podaří víc, než čekáme. Jak hodnotíte, vy už jste to zmiňovala teda, ale jak hodnotíte fungování zastupitelstva? Ať jsou tam vždycky nějaké protichůdné názory, ale ty nás zase táhnou dopředu a tak, jak už jsem zmiňovala, trošku uvažování jinak a rozšířené, bych řekla, tak si myslím, že i přes tu nevolí opozice, koalice, která se ze začátku jevila, tak si myslím, že fungujeme velice dobře, že se dokážeme sejít vždycky i v plném počtu. To, jak funguje zastupitelstvo, tak tam patří i ty protichůdné názory, i nějaké takové pšenice, ale to opravdu k tomu patří. Není to nic už tak osobního, že by k tomu mělo nějakým napadáním, tak jak se zdálo, tak k tomu nenachází. A naopak si myslím, že na mnohých věcech se shodneme. To jsou věci po tornádu. Možná společně dokážeme i lidem vysvětlit, že ne všechno z jejich strany, co vidí, je tak důležité pro tu obec. Samozřejmě, že je, ale my musíme rozhodnout, co za věci jsou důležitější a na tom se dokážeme shodnout i s opozicí. Myslím si, že a to bych jim za práci všem zastupitelům chtěla poděkovat, protože je jí hodně a já je nenechávám jenom tak odpočívat, takže těch materiálů posíláme hodně, aby je prostudovali. Že jim touto cestou bych jim chtěla poděkovat za práci pro občany a pro obec vůbec. Tak je velice dobré, když zastupitelstvo spolupracuje a neháže si klacky pod nohy, to je, myslím, základ všeho. Na jakou významnou, veselou nebo smutnou událost minulého roku vzpomínáte?
Já bych možná začala těma smutnýma. Nechci říct, že to je vyloženě osobní, ale vždycky se to dotýká všech. Vždycky, když někdo odejde. Vždycky, když někdo odejde, tak nás to všechny zasáhne, nebo aspoň tu část lidí, kteří, a protože jsme na obci, tak v podstatě ty lidi známe, takže to je asi to nejsmutnější na tom. Vím, že se objevilo hodně nemocí mezi lidma, možná je to odstupem času trošičku zásah té psychiky po tornádu. To je asi to nejsmutnější možná. Všechno ostatní se dá opravit. A nebo napravit, a nebo vysvětlit, ale ztráta života a nebo nemoci už potom ne. To je to nejsmutnější, že to nemůžeme ovlivnit. A nejveselější, nebo snad pro mě je nejdůležitější, že ty lidi se schází, že se po covidu a po tornádu nastartovaly věci v podstatě tradiční, jako je rozsvěcování stromků, jako je vinobraní, jako jsou tradiční hody, jakákoliv akce, kterou pořádají spolky, a ty lidi tam přijdou. To je to nejdůležitější v podstatě v té místní komunitě, že se podporují ty lidi navzájem, setkávají, sdílejí si ty své bolístky anebo radosti, a potkají se, v podstatě přijedou i Moravčani, kteří tady nežijí, a to je to na tom to nejhezčí, to je to nejradostnější. Ano, zdá se to takové samozřejmě, ale po době covidu jsme velice ocenili, že se opět můžeme setkávat a potkávat. Právě proto to zmiňuji, protože se to zdá u mnohého klišé, ale my jsme to měli umocněné ještě tím tornádem, že tady toto fungovalo velmi omezeně, i když se spolky snažili, jako Slovácký krůžek uspořádal tradiční hody i tady v té době po tornádové, co si myslím, že hodně pohladilo po duši mnohé z nás. I když jsme byli unavení, tak prostě ten svět se nemůže zastavit ani v tom dobrém. Když na vás někdo vybavne rok 2023, co vám úplně první vyskočí na mysli? Náročnost. Náročnost, s kterou jsme se poprali, byla to výzva pro mě osobně úplně, protože to byly nové věci, které jsem se učila za běhu, vyloženě za běhu. Myslím si, že jsem se s tím popasovala celkem dobře, ale to už nechám na zvážení jak zastupitelů, tak občanů, především teda občanů, protože ty jsou nejdůležitější. Jsem hrdá na to, že žádný projekt se vyloženě nespomalil nebo že se nepozastavil, že opravdu všechno fungovalo tak, jak mělo, a byl mimořádně náročný. Jaké jsou vaše priority do následujícího roku? Rok 2024, snad už budeme vědět, co máme dělat. V té nové funkci, v podstatě už nebude nová, ale když to srovnávám s rokem 2023, tak rok 2024 už budeme vědět, co máme dělat. Nicméně těch úkolů náročných nás čeká možná mnohem víc než doposud. V podstatě budeme muset ukočírovat opravdu, řekla bych, historicky největší rozpočet Moravské Nové Vsi, popasovat se s ním a ukočírovat ho opravdu bez, řekla bych, nejmenší ztráty bodu, když to řeknu laicky. Jaké investiční akce připravujete na rok 2024? Samozřejmě budeme pokračovat v započatých, což nejsou malé, tak aby jsme dokázali opravdu otevřít školu a vrátit děti do školy, protože doposud jsou v kontejnerové škole a v náhradních prostorech, aspoň teda druhý stupeň. Nejnáročnější bude získat a započít projekty v podstatě z té druhé nebo následné výzvy takzvaných sekundárních škod. V našem případě to je dát dohromady náměstí, Sokolské hřiště, okolo Sokolovny a v podstatě tady ty veřejné prostranství. To bude asi to nejdůležitější. Digitalizace, vyřizování nějakých úředních záležitostí a dalších věcí. Připravuje se nějaká změna pro rok 2024? Ano, připravuje. Sice se může zdát, že to je taková malinká změna, která až tak nebude znatelná, ale rozhodně pro ty, co navštíví náš úřad a budou chtět platit, tak jsme pro ně připravili platební terminál.
uvidíme, jak se to osvědčí. Zatím ta poptávka byla, takže je to víc finančně náročnější pro obec než pro ty lidi, ale zase je to služba občanovi a chtěli bychom jim to ulehčit. Takže je to v takových drobnostech, ale je. Někdy právě dochází právě u těch starších občanů problém s tou digitalizací, že si neví rady, protože hromadu věcí můžou vyřídit po internetu. Je i obec tady těmto lidem nějak přístupná, že jim pomůže s vyřízením nějakých takovýchto záležitostí? No, v podstatě bych řekla, že jsme na to byli zvyklí po tornádu, protože jsme hromadu lidem vyřizovali tyto věci. Jestli to bylo posílání přes maily nebo cokoliv jiného. Myslím si, že snad holky jako úřednice, včetně mě, nikdy nikoho neodmítli, aby jim pomohli. Takže pokud budou potřebovat, pak určitě rádi pomůžeme. To je dobré vědět. Připravujete nějakou změnu kabelové televize, internetu, myslím teďka venku, jako do domácnosti, a nebo změna webových stránek? O změně webových stránek jsme se bavili. Internet tady je v podstatě nastartovaný, myslím si, že ho lidi využívají, mají možnost výběru, ale ta optika tady je. Je to daleko přínosnější pro ty lidi. Digitální televize v podstatě přes optiku taky funguje, ale to už je na samotném provozovateli než na obci. Současné stránky jsou složitější, takže je to náš úkol, aby jsme udělali nové webové stránky s novou grafikou a hlavně jednodušší pro užívání pro všechny lidi. Novinky v odpadovém hospodářství. Chystáte něco pro rok 2024? Měli jsme odpadové hospodářství, do odpadového hospodářství tak trošku zabrušují až teď koncem roku. Zjistila jsem, že to, co mělo být motivující pro lidi, tak se ukázalo demotivující, protože hromada lidí se snažila opravdu třídit odpad, ale ta odměna z Ekokomu nepřišla taková, jak jsme potřebovali. Nebudu kritizovat to, co bylo, nevidím do toho tak, jak bych chtěla, nicméně bychom to chtěli trošku zlepšit, aby lidi dál třídili odpad a bylo to pro ně snesitelnější. Je tady možný evidenční systém, vím, že hromada obcí už na to právě, že to vyvstává z těch řad občanů, že teda něco dělají a nic nevidí, žádný výsledek. Takže je možné, mně by se to osobně taky líbilo, aby evidenční systém byl. Poplatky v roce 2024. Nepopulární téma, tak jak všechno se zdražuje, energie, tak jsme byli nuceni ten nejdůležitější místní poplatek také zvýšit. Takže příští rok bude, nebudu konkretizovat, to asi sem nepatří, ale bohužel vzhledem k tomu, že se zvyšují všechny energie, všechny poplatky se zvyšují, takže jsme byli nuceni udělat revizi všech místních poplatků. Některé nastavené nejsou. Ono to v podstatě nám nahrálo i novelou zákona o místních poplatcích. Ta vyhláška samozřejmě musí dodržovat nějaké mantinely, což je zákon. Co bude pro obec největší výzvou v roce 2024? Ukačírovat ten opravdu historicky největší rozpočet obce. Jo, aby ty peníze nebo ty investice prošly plynule tak, jak mají projít. A taková ta největší akce, která se bude konat, investiční? Projekt opravy po tornádu školy funguje už teď. Samozřejmě je to budova, která má 93 let, takže se tam objevují nové a nové věci, které nebyly v projektu v původním, takže se musí trošičku měnit, což je sice k nelibosti, ale vzhledem k té budově jako dobré. Samozřejmě musíme pracovat i s tou statikou u budovy, to znamená, že se tam udělali celkem zásadní věci nebo rozhodnutí, udělali se rozhodnutí, které ovlivní v podstatě ten náhled na ten původní projekt. Nebude realizovaná půdní vestavba, ale ty možnosti, jak rozšířit výukové prostory, tam jsou, takže nemyslím, že by to bylo až tak špatné. Takže největší asi investice, která je, taky dokončit v příštím roce, což je škola, která má rozpočet více než 40 milionů korun. Další největší investice, co bude, tak bude
jednak získání finančních prostředků a když to začneme realizovat, tak samozřejmě náměstí a Sokolské hřiště. Kromě těch velkých investičních akcí plánujete i nějaké drobnější investiční akce pro rozvoj obce? Dotaci jsme získali, takže tady je zhruba rozpočet nějakých 6 milionů na cyklostezku z Prušánek do Moravské Nové Vsi. Sice pro nás to není až tak významné, ale do budoucna ano, aby se ty obce protly dál. Dalším projektem, který už teďkom jsme vytáhli a budeme v něm pokračovat, tak je samozřejmě obnova čovky, čističky, které dneska už ta životnost je tak akorát na hranici, a kanalizace v ulici U Mlýna. To je to, čím bychom se chtěli zabývat, co bychom chtěli dotáhnout až opravdu do fáze, kdy nám ty dotace budou přikleplé a můžeme je zrealizovat. Jaké jsou vaše osobní předsevzetí do nového roku? Teď se budou všichni smát, ale já jsem si pořídila, abych aktivně relaxovala běžecký pás, tak já bych ho chtěla začat používat. Na to nemám už energii ani čas, ale moje předsevzetí každý rok je znovu a znovu začít se učit anglicky. Co byste chtěla popřát občanům do nového roku 2024? Všem přeji hlavně zdraví, protože to máme zkušené, že to je to nejdůležitější, když se to zdá být klišé, a klid, který nám k tomu zdraví vždycky pomůže. Takže takové ty věci, kterými se nemusíme zabývat, tak bychom se nemuseli zabývat, a zkusit se i podívat, jak se má ten soused, a ne vždycky je dobré se dívat jenom sám na sebe dopředu, ale dívat se i na ty sousedy. Ale nejdůležitější je to zdraví. Moc děkuji za velmi příjemný rozhovor. Děkuji.